Юла Тартварі, де був баса Ахіль, як дрова. Це не зараз у нього, але того ж нема. Олі, ми будемо розуміти. Перцюперо! Усі мого права, не дай курва, звідси! Uděláme tady jeden takový malý test. Co vy na to? Myslíte, že tady v těch malých prostorách se dá udělat Wall of Dead? Aspoň dva lidi, nebo čtyři, jak jsou dva na dva. To by bylo slavit, co? Wall of Dead? Ale malej, tady ten, na ten metr, kurva, jestli nic nestane. Takže, vy se rozvinete a dáte takový small Wall of Little Dead, na metr. A jak se mi doběhnete, tak si podáte ruce. Ale prosím, já mi narážte, ne? Hlavně v klidu, vole. Ty tady budeš čekat a vidět, kdo mi napadá z úkaře, jo? Takže ty seš tady... Odlož si pivo. Já jsem říkal, že až k sobě doběhnete, žádný narážení. Podáte si ruce, kurva. Hlavně v klidu. Já se běhnu a podám si ruku. Až doběhnete, podáte si ruku. Ještě jedna věc, začíná se, až bubeník dokončí překlop, který on neumí, jo. Takže mi to nesloznáte. 10 minut a po 10 minut se rozběhne. Ne, takže já mávnu a vy měříte. Ty pušle. A ty puštáš. Ty máme, a já mávnu. A ty puštáš. A já pušám a tak má taky to. Tak se kurva, tady se podávají ruky, on to nechce. Pušám, takže nepodá za něj překlop, já mám to, puščám a vy si podáte ruce.